Velké žernoseky mají za sebou v pořadí už sedmou žernoseckou ploutev. Populární závod plavání na 800 metrů volným způsobem letos přivítal 630 registrovaných závodníků. Zaplavali si tradičně muži, ženy i děti. Tak pro srandu. Chci si to dokázat, že to doplavou, doufám teda. No pro srandu. Takovej hec to byl, no, a líbilo se nám to, bylo to prýma, potkáme tady známý, že jo, my jsme z Libochovan, takže přijedem sem i za těma kamarádama, je to fajn, no. Ne, já jsem dneska poprvý, že mamka mi dneska takže poslala tu fotku, že to tady já jsem chtěl jet, no a jsem dřív plaval závodně. Počasí sice dělalo drahoty, ale nakonec se včas umoudřilo. Větší komfort plavcům přinesla také písčitá pláž, která v průplavu vznikla před několika týdny. Trať od startu do cíle má celých 800 metrů a na startu minulý měsíc vznikla celá úprava terénu tím, že byl navežen křemičitý písek firmou CS Beton jako sponzorský dar a vznikla takzvaná mini pláž, kde se lidi chodí koupat a odpočívat, relaxovat. Po skončení závodu se všichni přesunuli na návez do hospůdky pod Kaštany, kde proběhlo vyhodnocení všech účastníků a předání cen. Na vítěze čekaly diplomy i poháry.